Vážení přítomní, drazí přátelé, na rozdíl od dědečka Stretyho, u něhož jsem spolu s maminkou a svou sestrou po tatínkově předčasné smrti prožila rané dětství, se na maminčina otce Ladislava Syllabu moc nepamatuji. Byly mi necelé 3 roky, když zemřel. Maminka na něho se svými sourozenci, s tetou Lídou Filipovou a strýcem Jiřím Syllabou, také lékařem, diabetologem, vzpomínala vždy s láskou a uznáním, že si na ně tatínek vždy uměl najít čas i při svém náročném povolání. Jejich úctu k němu umocňovalo otcovo přátelství s T.G. Masarykem, to hlavně. Také Stretyovi vzpomínali s obdivem na rodinného přítele Syllabu, jehož optimismus prý za první světové války nakazil každého, kdo s ním přišel do styku. Obě rodiny, bydlící nedaleko sebe na Vinohradech, pojilo dlouholeté věrné přátelství. Nejednou se o něm zmiňuje babička Stretyová ve svých dosud nepublikovaných pamětech o tom, jak jsme prožili první světovou válku. Připomíná tam společné pobyty u Špinšminauerů ve vile Marie ve Štenore, kde za války trávili své prázdniny také jejich přátelé Pelnařovi, Šustovi a Syllabovi. Chodívali prý společně na procházky a babička ráda poslouchala zajímavé rozhovory pánů. Cituji. Co nám toho pověděl profesor Šusta? Byl tak všestranný a poutavě vykládal. Bývaly ovšem hlavně politické debaty. Syllaba byl optimista, Šusta pesimista, pan ředitel Šmilaur a Boheuš, tedy náš dědeček Strety, tvořili střed a vyrovnávali to. Někdy se profesoru Šustovi zdálo ideální nadšení Syllabovo asi poněkud nekritické. Vydražďovalo ho to tím větším pochybnostem a Ládíka Syllabu zase naopak k nejsmělejším nadějím. Babička Stretyová se ovšem celou duší přimykala k optimistickému nadívání Syllaby a bez výhrady věřila v šťastný konec války. Tenkrát prý poznala sílu a pevné pouto rodinné tradice. Byla přesvědčena, že nemůže vyznít na prázdno tolikerý nezištný zápas předešlých generací za pravdu a naše svaté právo. Mládež si ve Šenorech kromě vzájemné pospolitosti a výletů libovala hlavně koupání a tenis. A velmi se tam zblížila. V Praze se pak často odpoledne po škole scházela u Syllabů v Blanické ulici, bytu nám známého z častého vyprávění maminky, záznamů strejce Jirky a také našeho tatínka. Stříc popisuje. Z ulice vystupujeme po starých dřevěných schodech. V suterénu bydleli Kamzíkovi, on příštipkář a český národní socialista. Paní Kamzíková vypomáhala v domácnostech. Ve zvýšeném přízemí píši Máňová, vzdálená příbuzná, pěstovala od nepaměta kočky. Vpravo žili pan a paní domácí, teta Fany Modrochová, starší tatínkova sestra. A v prvním patře jsme bydleli my, slyším v duchu provávat naši maminku. Teta Lída, nejstarší ze sourozenců, k tomu dodává. Vlevo byl vchod do bytu, vpravo do ordinace a do čekárny. Zazvonilo se 3krát u bytových dveří. Úzká tmavá chodba vedla do salonku, ze kterého se vlevo šlo do ložnice, vpravo do tatínkovy ordinace a čekárny. Z dlouhé chodby prvů dveře vlevo vedly do takzvaného pokojíčku.
kde obvykle jsme obědvali a večeřeli. Druhé dveře vedly do kuchyně. Koupelna tehdy žádná nebyla, koupalo se pouze v přistavované vaně. Konec citátu. Vzpomínám si, jak všichni tři sourozenci s radostí komentovali, když byl konečně v ulici zaveden vodovod a nemuselo se chodit pro vodu k pumpě až za rohem. A v tom již zmíněném pokojíčku, který měl okna do dvora, se v zimních měsících scházeli odpoledne po škole téměř každodenně mladí příslušníci tehdy vznikajícího skautingu. František a Honda Nušl a Kája Strety, náš tatínek. Dočítáme se o tom v záznamech jeho četných deníků a zápisníků. A každou zimní sobotu přicházeli do Blanické ulice četní mladí kamarádi Syllabový bez pozvání. To prý se rozuměla samo sebou. Milé na ty časy a tamní zážitky zavzpomínal jeden z tehdejších štamgastů, doktor Prokop Drtina. Píše. Profesor Syllaba měl rád mládež a dovedl být i hodně veselý. Se zájmem se každého vyptával, jaké má plány, co právě dělá. Dovedl přitom poradit, povzbudit, ale také jemně dát najevo svoje pochybnosti. Měl-li někdo plán příliš fantastický. Později, když jsme byli na vysokých školách nebo praktickém povolání, rozpřádal s námi politické rozhovory a vyposlechl naše politické naše názory vždy pozorně a bez podceňování. I tehdy, když nesouhlasil, bylo patrno, že uvažuje o našich důvodech a že jich nepodceňuje, protože jsme mladí a to jsme mladí a nezkušení. Měli jsme proto profesora Syllabu rádi a hřejivý plamen jeho rodinného krbu zapálil věčné světlo vzpomínek v našich srdcích. Tolik Prokop Drtina v nekrologu veřejněným ve zpravodaji. Pamětníci Ladislava Syllaby rádi připomínali a chválili jeho optimismus a slunou povahu. Myslím, že sotva kdo z nich tušil, jak opravdu smutné a zdrcující zážitky už měl dědeček za sebou. V mládí zemřela jeho o půl druhého roku mladší sestřička Emilka, kterou zbožňoval a po celý svůj život na ní s bolestí vzpomíná. Dočítáme se o tom několikrát v jeho denníku. V dospělém věku nemohl zachránit své první dítě, milovanou šestiletou Aničku. Nebylo jistě snadné vyrovnat se s těmito bolestnými zkušenostmi a uchovat si svůj radostný pohled na život, který se snažil vzbudit a také jeho vždy optimismus, který se snažil vzbudit u svých pacientů. Dědečka Syllabu jsem sice osobně neznala, ale o to víc si vážím příležitosti seznamovat se s ním prostřednictvím jeho korespondence. Dopisoval si totiž s osobnostmi nevšedního profilu a významu. Mnohdy nejde o dopisy o jedině, ale o dlouhotrvající korespondenci, jako je tomu například u Jaroslava Kvapila, Arna Nováka, Aloise Jiráska, Růženy Svobodové a F.X. Šaldy. Pro mnohé díky zájmu o filozofii a umění pardon, ne, to
Díky zájmu o filozofii a umění měl Syllaba totiž mnoho pacientů a přátel z literárních a uměleckých kruhů. A pro mnohé z nich se stal přítelem i často nepostradatelnou záštitou. K těm patřil Karel Čapek, který svůj vztah k Syllabovi vyjádřil mimo jiné blahopřáním jubilejní kytičky, uveřejněnou v Lidových novinách v roce 1928. Bohužel již o 3 roky později s ním tamtéž se loučil článkem za zemřelým lékařem. Cituji. Ladislav Syllaba neléčil jen nemoc, léčil člověka. Pacient mu nebyl jen porušeným organismem, ale člověkem s bolestí a prachu, poklesávající duší, kterou je třeba povzbudit. Dotyk jeho vyšetřující ruchy měl něco podivně šetrného, skoro uctivého. Bylo to navázání důvěrného a laskavého styku, řekl bych zpovědního otectví trpícímu člověku. Nepodával mnohému nemocnému jenom lék, ale i lásku a chuť do života. Ten jemný a soucitní optimismus dobrého lékaře ho provázel i po jeho cestě veřejným životem, kde našel co neporušeného v našem národním zdraví, neadministroval nikdy radikální léky, ale dovolával se dobrých sil života. Víc povzbuzoval, než káral a varoval. Jeho hlas vždy byl hlasem vážné a účastné důvěry. Zůstal lékařem, jenž stojí v hlavách i vůči organismu národnímu. Jeho teplá a šetrná ruka nám bude dlouho chybět i tam. V tomto nekrologu čteme věty bezpochyby vyjadřující Čapkovu vlastní zkušenost. Nasvědčuje tomu také 5 donedávna neznámých dopisů ze Syllabovy pozůstalosti. Všechny pocházejí z doby Čapkova pobytu v Anglii v roce 1924 a připomínají nesnadnou roli, která Syllabovi připadla v období duševního rozpoložení Karla Čapka. Kristovými roky se totiž u Čapka dostalo bilancování dosavatního života. Asi už nikdy nebudu bujně veselý, jako jsem býval, ale chci být klidný a tichý a soustředěný. Viděl jsem, že největší mou rozkoší je klid. Proto mám rád moře a ticho. Napsal Čapek Olze Scheinflugové z Itálie. Občas se k ní odtamtud vracel také vzpomínkou na jejich pražské rozhovory o možnosti manželství. A v dopise odeslané z Neapole v květnu 1923 Olžin návrh na sňatek odmítl. Syllabovi pak na jeho prosbu připadla nesnadná úloha uchlácholit Olgu Scheinflugovou, což dokládá 5 dopisů z jeho pozůstalosti. Jsou to 2 Čapkova vlastní psaní dědečkovi, jemuž byl adresován dopis Olze Scheinflugové a Anny Laurmanové Mikšové a Syllabův dopis Olze. Představila jsem je před 2 lety na valném shromáždění Čapkovy společnosti, jejímž věrným členem je má 2. sestřenice vedle Hany Dvořákové, Eva Průšová, rozená Filipová. Připomínám při této příležitosti, že dcery obou těchto sestřenic
Hana Krýtová a Eva Kasalická jsou rovněž lékařkami, takže by měl dědeček Syllaba určitě radost. Děkuji. Nevím, jestli máte chuť, abych přečetla některý z těch dopisů ještě toho Čapka, anebo odpovědi Scheinflugové. To se rozhodnete sami. V každém případě bych ale ráda poděkovala ze srdce panu doktorovi Tomešovi za příležitost, že jsme se dnes tady mohli kvůli dědečkovi setkat a na něho zavzpomínat.